Dobrý den, vážení diváci. Profesionální hasiči mají novou špičkovou techniku. O své činnosti také připravili netradiční fotografickou výstavu. O tom bude náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Vyšší mobilita, efektivnost, akceschopnost a bezpečnost samotných hasičů při zásahu. To jsou hlavní cíle projektu, při kterém získali profesionální hasiči v Olomouckém kraji novou techniku a vybavení za 9,5 milionu korun. Například, když vezmu velitelské automobily, jsou v terénním provedení. Díky těmto třem novým velitelským automobilům budeme schopni osadit další stanice. Hasičům hodně pomůže i rekonstruovaný automobilový žebřík s otočnou plošinou a dosahem až 30 metrů. Přepravní kapacitu zase posílí tato dodávka. Je samozřejmě využitelný i pro potřeby ochrany obyvatel, zejména pro evakuaci a nouzový zásobování. 4 nové termokamery usnadní pohyb a orientaci hasičů v zakouřeném prostoru i lokalizaci skrytých ohnisek požáru. Jedna z největších výhod vyhledávat osoby, o kterých víme, že se v tom prostoru nachází, protože jsme schopni díky té termokameře vlastně poznat obrys té osoby i v tom kouři. Termokamera také odhalí množství kapaliny v tlakových lahvích, ale i řidiče, který se snažil po nehodě podvádět podle tepelné stopy. Zaznamenali jsme v minulosti i případy, kdy osoba na místě řekla, že automobil neřídila a pokud se namířila termokamera na přední sedadla, tak bylo zjištěno, že v autě byla pouze jedna osoba, čili ta osoba vlastně řídila. Dnešní doba přináší nová rizika a hrozby, kterým musí hasiči při ochraně lidských životů a majetku čelit. Ještě kolem roku 1990 zasahovali z 90% u požáru a jen 10% byly jiné události. Dneska to portfolio zásahu tvoří ze 17% požáry, zhruba kolem 23% jsou zásahy na dopravní nehody a ten zbytek to jsou právě různé technické zásahy, technologické havárie, zásahy na nebezpečné látky, zásahy na vodě a podobně. S tím souvisí i nový spektrometr za 1 400 000 korun. Pokud se týče infračerveného spektrometru, slouží k detekci nebezpečných látek. Má v sobě databázi, která obsahuje 11 000 látek a dokáže zjistit i 4 látky ve směsi. Nová technika a vybavení byly pořízeny z 75% za evropské dotace. Rozmístěny už jsou v hasičských stanicích v Olomouci, Přerově, Prostějově, Uničově a na dalších místech v Olomouckém kraji. Netradiční pohled na život a práci hasičů. To je téma fotografické výstavy, která byla teď otevřena v regionálním centru Olomouc. Fotografie jsou zajímavé v první řadě tím, že autory jsou samotní hasiči. Jedna část představuje nejlepší snímky z 10 ročníků celostátní soutěže Hasiči před i za objektivem. Výstava se týká fotografií, které do fotosoutěže zasílají hasiči profesionální anebo dobrovolní. Takže oni chvilku jsou za objektivem toho fotoaparátu, chvilku jsou před objektivem, kdy dělají ten zásah. Ať už se týká požáru, povodní, dopravních nehod, ale i likvidace nebezpečného hmyzu nebo života hasičů na stanici. Jak se stavili k tomu, že je někdo fotí? U těch zásahů tam je to jasný, že tam oni nemají kam zdrhnout, protože oni vlastně fungují, většinou ani toho kolegu nevnímají. U toho výcviku a u toho života na stanici, myslím si, že pořád platí to, že každý je rád, když ho někdo zachytí při nějaké činnosti, za kterou je hrdý, a myslím, že hasiči na to jsou hrdí. Druhá část výstavy představuje fotografie z Olomouckého kraje. Tady vznikl prostor podívat se na náročnou práci hasičů také s humorem a nadhledem. Jako třeba snímky nazvané Folklorní tanec na Hané, Máme to rovně, nebo V zajetí chobotnice. Já ty fotky, když jsem je tvořil, tak vůbec nebyly za účelem toho, že někdy budou vystavovány. Každá fotka má svůj příběh, jedinečnost okamžiku a já jsem rád, že budou dalších desítky let k dispozici lidem, aby připomněli právě tu činnost hasičů. Nemám vyloženě žádnou, která by se mi nejvíc líbila a mám k němu vždycky, když jsou někde dobře prezentovány, úplně ke všem stejný vztah. Mám je rád. Hasiče, dobrovolné i profesionální, dlouhodobě podporuje i olomoucké hejtmanství. Každoročně přispíváme hasičům na obnovu hasičské techniky, ale co je důležité, dokonce i na komunikační prostředky.
Výstava se koná k 70. výročí založení profesionálních hasičů v krajském městě. V Olomouci v regionálním centru je k vidění do 13. září. A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.